Takže čau lidi u novýho videa a dneska hrajem Bee Simulator. A tady bude muset prostě kytky takhle sežrat nebo opilovat, nevím co, nadávat je do tohohle. Jsem to na nějakém serveru a pak to dávám prostě sem a tam a zvětšuje se nám to pole, takže sakra, nemám to na duš, takže jdem, tady je takhle, já mám strašně málo kytek. Počkej, zkusím, jestli se dá klást. Říkám, tady má někdo mega velkou zahrádku. Tak jdem. Teď to dám sem. Máme mega moc toho. Teď dám tady. Už nemáme. Tak dám zase. A beru co nejvíc kytek, aspoň tak 200, no už máme. 210. Tak dám. Teď mám 105 toho. No nic. Teď máme kytek 50, tak dáme znovu. Tak, na to už pak bude mít, určitě. Mě zajímá, co bude z toho vajíčka, to tam bude dál. Jo, to tam podle mě bude další včela, že jo, počkej. Je tam další včela. Epic. Yes. A mi tady opiluje kytky se mnou. Tak to je dobrý. Já mám 67 medů. No nebudu to říkat, ten mým, ale to je, no. 6, 7. No dobrý, nebudu to říkat. Skoro už je to trapný. Skoro už nemám med. Aspoň, že mi tady pomáhá ta včela. Já nemám to. A tam mi mega moc vydělává. Dobrý. Hej, dívej, já už to mám. Další. Mě zajímá, co bude. Mám poslední to včela. Tady mám 3 místa. Tak. Nevím, proč to přidává tak málo medu. OK. Tohle nám mega vyrostla v tomto. Už tady žádný nejsou. Tu dám sem. Už 300 máme. Tak. Tak. Dám. Jim zaberu. To je jedno. 407, hej, já tu další vajíčko. Mně už zbývá pár toho. Pojď, to už bude mít. Yes, máme to. Nechybí. Jo, dobrý, nechybí. Tak. Epic Bee. A tady už se mi žádná nevyleze.
No nic, tak to teď utratím. Vím, že teď můžu to utratit všechno. No, už nemám to med. Jdem znovu opilovat. Máme 355. Teď máme na to. Tak. Už máme i stromeček tady. Tak. Ale ten týpek, jak má velký tu zahradu. Takovou malinkou. Tak. My tady už máme 2 vajíčka, nebo 1. Nevím. Vždyť mám ještě. Tak. Teď tady máme rare. I třeba tady bude i mytik. Tady nám asi bude růst stromek. No já už nemám mytik. Mám víc. Mám prostě čím víc kytek, tím víc včel. Už mám 500 medů. Tak. Serer. Má chci dohnat toho týpka. Ne, tady se někdo napojil, já jsem zase poslední. Nemám moc toho medu, já chci si udělat to největší zahrádku. Asi co největší zahrádku nebudu, ale aspoň něco budu mít. Lepší, než jsem začínal předtím. Tak. I ta hudba, ne? No, tak jdem zase to opilovat. Jsem lepší než někdo tady, nějaká nevím, jak se jmenujou. Tak. Tady je mega velká kytka. Tak já budu mít možná 1000 medů, když teď jsem pozbíral všechny ty medy, nebo co to je, ty kytky. Já teď, no aspoň to, že jsem měl ty kytky. Už jsem 3. Tak. Dobrý, teď máme další. To je epic, ne? Jo, je to epic. Třeba už jsou tady větší kytky. Si měla upgradeovat. No. Že budu mít asi víc medu, nebo co? Kde ještě toho je tady málo, tady. Po druhé straně. Tak. Yes. Tak, těžíme, teda prostě stavíme tady. Co je tam to vajíčko vzadu? Tam chci. Tam bude asi nějaký mytik, nebo co tam jsou otazníky. Tak já tam jdu. Možná se tam ani nedostanu. Sakra, už nemám. A teď budu mít mega hodně.
No, to jsem ani nemusel odcházet. OK. Hej, mě zajímá, kolik budu mít toho medu, když mám teď 1,4, prostě 1 000 mám. Mě to zajímá, já budu mít mega hodně medu. Mám 1000 medu, skoro 2000. Tak dám. Jo, kdybyste si to chtěli zahrát, jmenuje se to Bee Simulator, jak jsem říkal na začátku. Tak ukážu aj, jak to vypadá. Chci tady vylepší med. A nemůžu jsem. Už nemám skoro nic. No, nemám skoro nic už. No, už nemám nic. Jdem dál. Žít. To je moje kytka. Třeba tady už jsou velký kytky. Yes. Já najdu nějakou velkou. Oni jsou tady vajíčka všude. Skoro všude. No tam. Je vajíčko tam. Vzadu. Tam. I to podle mě jsou těch pozemků vajíčko. Prostě. Nebudu už si rozvat. Chtěl bych se dostat. I nám to bude do... Sakra. Jsem nechtěl. Yes. Už jsme skoro tam. Kámo. Ne, já už nemám med. A oni mi vydělajou. Co to je? Jsem na to měl. Děláte si srandu. Tak. Že bych se... Ale dívejte zkrátka. Když se prostě resetneš. Sakra, jsem to možná zabugoval. Co teď? Já se už nemůžu zvednout. No, asi se musím znovu připojit. No tak jdu na to. Jdem se znovu připojit. Yes. Je to tahle hra. No, nejmenuje se to, jako když tam napíšete BES Simulator, no tak to musíte najít hru BEFace, jako BeFace. Jo. Takhle to vypadá. Stačí tam prostě napsat jenom včelí simulátor, anglický BES Simulator, aby se viděli, jak se to píše. I na jakém serveru jsem byl? Podle mě tady. Já se tam zkusím napojit tady. Tak. A díky za 38 odběratelů. Yes. Jste fakt blázni, že jste to dali. Pamatuju si, jak jsem měl na začátku 3 odběratele a teď už mám 38, takže fakt moc děkuju. Jestli na to nemám moc znova, si až srandu. Jo, dobrý, nemám. Co dělám? Jo, dobrý. Co je? Vždyť já vím. Já se chci teď dostat ještě k tomu vajíčku. Jsem si to chtěl, jak jsem se zabil, tak já jsem si to chtěl dát jako zkratku, že prostě se spavnu u tam toho úlu a to tam všechno.
Tak asi tady má, to vede. Nemám na to, takže musím počkat. Dobrý, už nemám med. Mám 300. No, včely za mě pracují a tady se dostávám k tomu vajíčku. Jestli tam nic nebude, tak já nevím. A kde jsou už ty včely? Tam, jo, už tam pracují. Tak, asi takhle. No a to si tady vyberu kytky. Tak. Všechny kytky, co potkám, si ty tady opiluju. Tak. A trochu se mi to tady seká. Je 2000. Mám zase. I oni můžou lítat i takhle. To já nemůžu. Co? Tak to jsem nevěděl. No, když jsem včela, tak můžu lítat všude. Hej, proč jsem poslední? Ten díl, ono už má. Oni tady mají někdo 7. On tady někdo má. On tady fakt někdo má 7 světů. A někdo 3 světy. A někdo 2. A jenom jeden svět. Tady na té tabulce. Co tam je? Co tam je? Asi jdu dál. Tak tam se dostanu. Jsem tady. Já chci vědět, co v tom je. Hezky. Takže zase jdu opilovat. Protože nemám žádný kytky, no už mám. A med trochu taky mám. Yes. Tak. Ne, nemakejte. Tak. Jestli se vám líbí tohle video, dejte mi like anebo odběr. Jo. Když mi dáte like, budu rád. Když mi dáte odběr, taky budu rád. Jo. Když mi dáte do obě, tak už víte co. Budu taky rád. Tak už jsem tady na to opiloval ty kytky. To je moje kytka. Jsem tady nemůžu. Co si... No, proč jsi tady byla? Proč tady byl ten strom vůbec? Jsem to celý pokazil. Tak já tady počkám, až budu mít nějaký ten med. Tak 654, no už mám víc, takže dám opilovat. Si děláš srandu. Tak já jdu zase opilovat teda. Kolik na to musíme mít? Musíme mít 3000. OK, 3000. OK. I co když tam padne třeba nějaký dobrý? Třeba nějaká dobrá včela, třeba Mythic, anebo Legendary. Nebo prostě nějaká dobrá. OK, už mám skoro 3000. Pojď. Musím, jak chci mít už 3000. Yes, skoro, už mám. No, už mám 3000. Ale tam jsem potřeboval 3008. No, už tom prostě mám. Prosím, to už mám. Možná ne. Tak.
Teď se hlavně ničeho co děláš? Děláte si srandu? Počkej, dobrý. Já to tady stojí, je sakra. No, tak já tady levituju. Dobrý už ne. My máme druhý svět. A já bych chtěl dodělat ještě tenhle. Jo, takže už mám druhý svět. Jak to tam tady vypadá takhle? Nenajdem tady svůj první svět. Ne. Já chci do toho prvního. Já chci do toho prvního světa, já jsem to tam ještě nic nedodělal. No a to už je jedno, no teda. Yes, sir. Takže 3, 2, 1, jdeme opilovat. Proč neopilujete? No už opilujou. Tak. Proč tady utrácím? Já chci si otevřít tohle vajíčko. Aby nezmizely mi nějaké včely. Jsem neměl 3. To je jedno. Tak já to už to jdu tady zaníst. Aspoň nejsem poslední. Tak. A jako nechápu, kdo tady může mít 8 světů. Třeba mohl mít tenhle 8 světů. Nebo tamta. Tady používám. Hej, tady je to mega dobrý. I není tady napsaný, koho to je. Koho to je, sakra? Se podívám. Young. A ten má 8. svět. Yes, tenhle má první. Ani tam nic skoro nedělá. Asi tam, nevím, stojí tady. Ani nemá včely. A tady prostě stojí. Ej, pomoc. Pomoc? Tam, jo, dobrý. Už mám tak hodně medu. Tak jdem to všechno utrácet. Tak. Tady všechno poutrácím. Aspoň bude mít na něco peníze. Tak. Ten mega. To je i kaktus, jo, už. Bum. Tak to už nevíde. Jako trochu jsme to tady udělali, jsme tady prostě trochu místa. Tak. Teď jdeme si vytáhnout vajíčku. My tady máme 2 vajíčka. Už mi tady furt padají common bee. Takový ty blbý. Třeba ty červený jsou dobrý. Může mi tam i někdy padnout třeba mytik, jestli tady vlastně vůbec mytik je. Co to je? Já si to chci, já našetřím. A jestli mi tam padne jiné, já to radši nebudu dělat. Protože co mi tam může padnout? Jako já bych to klidně udělal. Ale čekal bych hrozně dlouho. Yes. Tak. Tady otevřem tohle, jdem tady ještě udělat místo. Se ta nejblbější.
je nějaký klobouk. Sakra. Já vůbec viděli jsme na to vajíčko minul předtím. Jo, vlastně jo, viděli. To už nevíde, jo, tak vyjde. Tak. A lidi, tohle už by asi bylo všechno. Takže bude pokračování s touhle naší zahrádkou, kterou jsme nějak takový, nevím co to je taková, no prostě taková zahrádka, kde my tady teda opiluju včelky. A tu zahradu možná ještě dneska vylepším, zítra vyjde pokračování, takže dejte like a zítra vyjde teda pokračování a čau.